Lucie Smolková. Hezký večer. Děkuji, děkuji. Ahoj. Tady Lucka, tady člověk, tady občan Česka, ale také občan planety. Lidi, máte rádi svět? To je dobře, já mám taky ráda svět. Mám ráda jeho historii, lidskou kulturu, naši společnost a taky v prvé řadě náš úžasný, fascinující ekosystém, který nám dává podmínky pro život. A nejenom nám, ale i dalším formám života. Za to velké díky planetě, vesmíru a našim předkům, za to, že můžeme. Díky. Místo retrospektivy bych chtěla sdílet však drobnou obavu. Drobnou obavu, jak naše společnost chápe svobodu. Zda dokážeme být svobodní a chránit si tuto hodnotu. Svoboda je především velká zodpovědnost za vlastní svobodná rozhodnutí a jejich následky. Svoboda vyžaduje vzájemný respekt, toleranci, pochopení pro odlišnosti. Svoboda vyžaduje spolupráci. Vyžaduje dokázat říci ne, děkuji, už mi stačí, podělím se, aby zbylo na ostatní. Vyžaduje dodržování stanovených pravidel a pochopení jejich opodstatnění. Obávám se, že jsme to jako společnost pochopili trochu jinak. Jako můžu si dělat, co chci, můžu říkat, co chci, můžu tvrdit i lži, můžu brát a využívat našich zdrojů bez ohledu na ostatní a nefinanční cenu těchto činů. A co je výsledkem? Iluze báječného fungování, dostatku, pokroku. Avšak přitom vzniká nepochopení, nejistota. Společnost se tříští, reálnou moc mají v rukách šampioni ekonomické soutěže. Člověk, spotřebitel, individualista soutěží s ostatními o moc, štěstí a úspěch. Globální klimatické změny, krize, migrace, to vše jsou jenom důsledky, následky mnohem hlubších problémů. Problémů společnosti a problémů v člověku. No zkrátka, je na čem pracovat. Je dobré vědět, kdy je problém, na čem je potřeba pracovat, ale je taky dobré vědět, co chceme a čas od času si to definovat. Abychom měli tu vizi, měli cíl a pak dokázali podle toho konstruovat konkrétní kroky, které nás tím směrem povedou. Proto nezapomínejme v mysli živit to, co je krásné ve světě. Nezapomínejme žít tak, aby nás to bavilo, aby nám to dávalo smysl. Díky moc. Ahoj. Děkujeme. Lucii Smolkové.